Já jsem chtěl říct jenom jednu poznámku. My jsme pro transparentní obsazování státních firem a městských firem. A já považuji za velký problém, že teď v okamžiku, kdy se tvrdí, že tu odpověď mají zpracovat nezávislí úředníci, tak zodpovídá za to paní náměstkyně Nebeská. A najednou se teď konc objevila informace, že teď, a je to velmi zvláštně načasováno, její manžel se má stát ředitelem Českých drah, čili jedné z největších akciových společností, která je 100% vlastněna státem. A vy myslíte, že to spolu souvisí? No, já to považuji za velmi zvláštně načasováno, že zrovna v okamžiku, kdy paní náměstkyně Nebeská rozhoduje o takto zásadní věci a říká se, že to teda mají rozhodovat nezávislí úředníci, tak najednou za ní přijde někdo z ministerstva dopravy a řekne jejímu manželovi tedy, že se stane ředitelem Českých drah bez jakéhokoliv výběrového řízení, bez toho, aniž by tam byly transparentní postupy. A já bych byl velmi rád, aby to třeba zástupce hnutí ANO vysvětlil, protože slibovali, že budou transparentní výběrová řízení a teď se takovýmto způsobem ještě divně načasovaně obsazuje zásadní funkce šéfa Českých drah. To je jedna z nejmocnějších funkcí, které v těch firmách jsou. Takže jednak byla divně načasovaná výměna pana Kněžínka a teď zase je zvláštně načasovaná výměna šéfa Českých drah. Já to považuji za netransparentní a bylo by dobré, aby ANO obsazovalo tyto zásadní funkce transparentně ve výběrovém řízení. Proč se teď musí měnit šéf Českých drah, pane předsedo, když se měnil nedávno? A ta rodinná vazba manželů Nebeských a odpověď na draft Evropské unie je prokazatelným faktem. Proč se mění šéf Českých drah, to já nevím, asi je tam nějaký věcný důvod. Velice pozorně jsem poslouchal tu větu, že někdo přišel za ní a nabídl jejímu manželovi. Někdo přišel za ní. Prostě to už je opravdu, ale pokračuje si paranoja, to už prostě není normální. Tady budeme kádrovat už každého kvůli jeho rodinným příslušníkům, kam až půjdeme, do kterého kolena. Promiňte, kde až to skončí? Pane předsedo, znovu já si myslím, že na to ministerstvo zareaguje, že to zase není problém. A vám to přijde standardní? To je odpovědná personální politika. Já si myslím, že není schopné. Ano, že se mění opět generální ředitel Českých drah. Někdo má nějaké profesní výsledky. Já fakt o tom nic nevím. Já neznám nikoho z aktérů. No, vypadá to jako uplácení. Vypadá to jako uplácení. No a to tady tvrdíte prostě v přímém přenosu. Ano, vy tady prostě protože to je pravda, protože to je to ve všech, ne, já říkám, že to vypadá jako uplácení. A to je pořád. A to je neustále i na těch náměstích. Ono to vypadá. Že vy jste slibovali, že budou otevřená výběrová řízení. A vy neprosazujete ta protikorupční opatření. Kdo dělá výběrová řízení a kdo to vyzmínil? No na Českých drahách neděláte, pane předsedo. No na nejdůležitější funkci ve státě, která řídí v podstatě největší akciovku, možná po Česu, vím, ale prostě tak jste neudělali výběrové řízení. Jenom tak a dali jste to špíny na nějakého člověka. On se třeba možná teďka tím ředitelem nestane, ale kvůli tomu. Mohu se k tomu velmi krátce. A proč teda neplníte? Já mu dám kousek ze přestože mám 4%, mohu se ne, k můžete velmi vteřinku vydržet? Pane předsedo, vám to přijde standardně. Mně to přijde už mezilidsky prostě zahrano. Prostě takhle komentovat člověka, nic o tom nevíme, možná to vypadá a už mluvíte o tom, že někdo někam přišel a něco nabízl. Porušujete svůj volební slib transparentním způsobem obsazovat to někam funkce. Já jsem vám říkal, teď jste mluvil o konkrétní skutkové věci. Ano. Vy prostě tvrdíte, že někdo přišel za tou paní. A řekli prostě rozhodujte nějak. Vy jste to řekl, to tady naznačuje. Že přišli to tady normálně říká panem Nebeským. Říkám, to už není normálně, kde to skončí? A nabídli mu funkci ředitele Českých drah. Vy jste tvrdili, že budete ty funkce transparentně obsazovat ve volební kampani, tak se vás ptám logicky, proč je neobsazujete transparentně? Proč neuděláte výběrové řízení? Na kterou funkci ukážu? Já teda fakt nevím, jak to běží v Českých drah. Není to moje portfolio. Ale na kterou funkci vy nemáte, promiňte, obsazovali politiky, váš asistent tam se dělal. Dnes dělají otevřené. Váš asistent tam se dělal. Můj asistent už mě odešel a šel dělat jinam zase. Takže tím, že u mě pracoval, tak už má značku? Vám to přijde, tak má značku. Vám to přijde normální, že se opět mění. Nepřijde kádrování normální. Ne, tohoto typu. Ale tak vy, váš šéf byl v komunistické straně, tak laskavě ty řeči o kádrování si nechte. Nenechám, protože v komunistické straně nebyli. Můžete vteřinu počkat, pane předsedo, s 5% preferencemi? Se 4, říkal pan Michal. Nebo se 4% preferencemi. Vám nepřijde divné, že se obsazuje post ředitele Českých drah? Já se a k tomu hrozí odvolání. Se v tom nerýpeme, protože ne, protože já vím, fakt, že se opět vím, že bude měnit generální ředitel Českých drah, pane. No, ale já opravdu nejsem schopný to
To není moje práce jako předsedy sněmovny, kdyby aspoň ty lidi znal. Jste předsedou hnutí ANO. Ano, hnutí ANO spravuje prostě rezort dopravy. Neznám ty lidi, takže se mi k tomu těžko vyjadřuje, ale vadí mi a priori to, jak okamžitě už je někdo něčí manžel, tak je v tom spatřován po kriminální čin. Co s tím budete dělat, pokud ke změně dojde? A co jiného to je než kriminální čin? Mně vadí, že vy neplníte svůj volební program a nepořádáte transparentní otevřená výběrová řízení, ve kterých by byl skutečně vybrán ten nejschopnější manžel na základě kritérií. A místo toho tady pozorujeme v přímém přenosu, že tedy manžel paní, která je zodpovědná za to zásadní rozhodnutí, na kterém závisí kariéra premiéra, tak najednou dostane tuto nabídku, která měla být transparentně obsazena. Co s tím budete dělat vy jako opozice, když k té změně na Českých dráhách dojde? No my to samozřejmě budeme interpelovat, protože pokud to funguje takovýmto způsobem, tak to samozřejmě ohrožuje důvěryhodnost veškerého zpracování těch odpovědí, které budeme posílat Evropské komisi.